daří se nám teďka výsledkově i herně, takže si myslím, že pokud to Mladé Boleslavi jak někdy jako dosáhnou, tak teď je k tomu příležitost. Já určitě budu klást důraz na to, aby každý tomu dal ne 100, ale 150%. Všeobecně ta dlouhodobá statistika vyznívá ve prospěch Liberce, když myslím si, že poslední dobou s tím Jablonec trošku hejbnul. Je pravda, že statistika tady aspoň na těch našich domácích hřištích mluví v náš prospěch, ale to je všechno historie, na to se nikdo v tom konkrétním zápase ptát nebude. Zrovna teď právě je ta chvíle, kdyby se to dalo zlomit. No. Akorát mě mrzí, že bohužel už ve zemi. Devátého května 2012 jel Liberec do Jablonce v těžké situaci. Bojoval totiž o mistrovský titul a do konce ligy zbývaly poslední dva zápasy. K tomu, aby měl v závěrečném kole vše ve svých rukách, potřeboval na střelnici uspět. Po bezbrankové první půli se za hosty dvakrát trefil střídající Vojtěch Hadaščok a Liberec zvítězil 2-0. V posledním zápase v Plzni mu pak k titulu stačila remíza. No, měli jsme z toho určitou obavu, díky tomu, že to bylo derby v Jablonci, dvě kola před koncem, tak jsme nevěděli jak to bude vypadat, ale nakonec to bylo všechno v pořádku. Tam ještě hrál Gebre za ně a měli fakt dobrý tým a strašně jim to šlapalo ten rok. Vlastně nakonec vyhráli titul, ale jako to samotné utkání bylo prostě klasický derby, bylo to vyrovnaný, bojovný, ale prostě ten závěr zápasu se přiklonil na libereckou stranu. No. Určitě prostě, když jsme dali ten první gol, vedli jsme, tak prostě v celém týmu byla strašná radost z toho, že prostě v tom derby na jejich hřišti vedeme 1-0. Pak když Vojta dal druhýho góla, tak prostě už jsme si řekli, že to musíme zvládnout, prostě, že v Jablonci vyhrát pro nás, že to je super. A díky bohu jsme to dotáhli do vítězného konce a mohli jsme se radovat z vítězství na soupeřovém hřišti. Myslím si, že my jsme měli povedený zápas, ale prostě my, kdyby jsme dali ty góly, ty šance, které jsme měli, tak by to derby bylo jiný, ale tam jsme myslím doplatili na to, že jsme nedávali šance a Liberec nás trestal z rychlých protiútoků. Jak jsem tam šel, si pamatuju, jak mi pan Šilhavej říkal, ať prostě dám gól, a tak jsem tam vletěl, no, a nějak jsem si našel první balón, to bylo tak Brestelastýho střílený centr. Já jsem se to snažil jenom trefit, on to zapadlo přímo po šibenici, no, byl to asi takový nejsilnější okamžik z té sezony.